Vítám vás, diváci, u dalšího videa na figurky ze série De Agostini. Máme tady další čísla 19 a 20. A s tímhle s tím balení mi přišlo i pár dalších věcí navíc, nějakých bonusů. A jeden z bonusů je tady, jak vidíte, konečně další arch na uh, ty časáky. Už jsem se bál, že se na to vykašlou a nedodají nám druhý arch, protože už vlastně tam ten je zaplněný ten, co mám a nemám kam dávat ty časopisy, takže už jsem byl trošku takový nervózní, co s nima budu dělat. A ten arch je úplně stejný jako ten předchozí, což je super. A můžete tam tím pádem opět zaplňovat místa svýma časákama z figurek. Jako druhý bonus je figurka Raket Rakuna, kterého vtipně vlastně v ceníku, když se kouknete, co vám přichází, uvádějí jako Rocket Raccoons Endgame, což není vůbec pravda, protože tenhle ten když se na něj podíváme, je z prvních Guardians of the Galaxy. Takže toto mají je trošku špatně napsaný, není to verze Endgame. A pojďme se podívat, jak vypadá vevnitř. <laughs> je vtipný, jak to dali do této malé krabičky. je na druhou stranu fajn, aspoň to nezabírá místo. ale taky pyši švoří. Tak, koukneme se na raketa. Tak a máme tady raket Rakuna v celé své kráse. A na to, že chudák raket Rakun musí být ještě menší ještě ostatní, aby k ním seděl měřítkově, tak na to, jak je velký, tak mi přijde poměrně povedený, nemyslíte? Hlavně ty detaily tady vidět, že se snažili udělat mu i ten, všude ten paint, jak má mít. Takže má takovou má bronzový ty záda, i tu modrou kuličku tam má na nich, a nabarvený ocas. snažili se mu tady dát nějaký voč na oblečení, aby to nebylo jenom oranžový. Jo, a líbí se mi, jak je propracovaná i ta jeho obří puška, jak vidíte. Ta má taky tež plno detailů a je i paintnutá samozřejmě trošičku pokulhává ten jeho obličej, ale ta figurka je tak miniaturní, ještě navíc v chlupatá. chlupata. E, ta, jako nejsou to reální chlupy, ale snažili se tady udělat reální chlupy, nebo aby to vypadalo, aby to mělo tu texturu, tak si myslím, že jako jo, jde to. To rakuna tam vidím. Líbí se mi, jak mu tady udělali takový ty fousky, takový to hunětý, takže jako jo. Raket rakun za mě super a musím říct, že prakticky už se začínají dostávat všichni stražci galaxie této sérii, ještě ta chybí Gamora a za chvilku bude mít všechny hlavní členy takže to by byl Raket Raccoon a já tady té figurce rozhodně dávám palec nahoru jako je to jedna z těch povedených s číslem 19, tady přichází další Iron Man, tentokrát opravdu už druhý, takže je vidět, že se tady bude prostě ty on má těch postav opakovat, prostě budou vytahovat z různých filmů, takže je bude mít některý dvakrát, ale při prvního Iron který jsme měli v tom prvním čísle, tak se měli odmaskovanýho, takže byl vidět jako Tony Stark, tady ho máme kompletně v celé své zbroji, je mu vidět teda helma, je to klasický balení, nahoře nápis Marvel a je na čase se kouknout, jak teda se tenhle Iron Man vyvedl, jestli je lepší než ten předchozí. Ten předchozí je víc klasický, tenhle ten je vlastně, jak tady vidíte, z Avengers Endgame, takže z konce má ten svůj finální mark. Tak, A tady Iron Man v celé své kráse. A musím říct, že první, co jsem viděl na této figurce, co mě zaujalo a co jsem si říkal, co to sakra je, je ta věc, že tady Iron Man pozuje, není prakticky nějak poničený a má na sobě tady uh, Infinity uh, Stony, infin uh, kameny nekonečná. Což nedává moc smysl, protože Infinity Stony měl na sobě prakticky až úplně na konci a měl je pouze v té poze, kde klečí. I když možná asi je poničený tohle podle mě na něm, tyhle čmouhy stříbený jsou asi jakoby uh, je asi prostě jako poničení tý zbroje bych možná typoval, jo? Tady se, to má být asi opravdu tam já pánové poničení některé tyhle ty věci. Ale upřímně i tak by měl být daleko víc jako zničený, protože pokud měl mít rukavici, tak za první měl opět mít vidět v obličej a za druhý, jak říkám, měl klečet a ta zbroj měla být daleko víc zničená. Jako, je to hezký, ta, ta soška, protože je takový, jako, nevím, jestli to je ikonický, protože takhle nikde nestál, ale vypadá to cool, minimálně to vypadá cool. A co se týče detailů, tak tadyhle třeba ten prostor na ty, tady vlastně, kde se to odklápí, co dělá ty zbroje takový jakoby v úvozovkách ústa, tak to je takový dosti zapadlý, takový zamázlý. To by podle mě mělo být lepší vidět. To je takový jako dost zašlý. Některé ty detaily jsou tady trošku zamalovaný. <coughs> Pravděpodobně tou barvou, že tam prostě naplácali hodně. Ale jinak mi přijde, že možná ta figurka je možná i trošičku povedenější než ten předchozí. To dělá to taky ta věc, protože ta prostě není ten lidský skalp, jakmile ta začnou dělat ty lidský hlavy, tak se v tom strašně patlají a je vidět, že jim to moc nejde v tomhle měřítku. Hlavně, když na to aplikují tu baru, tak to tam strašně většinou mi přijde z prasej. Tak a podstavec klasický nápis Marvel a logo Avengers. Iron Man Mark 85. Takže já si myslím, jako že je paráda za mě no paráda, v rámci možností, ta ruka je taková divná a ten damage, pokud to mělo být poničení, tak ten je taky takový trošku divný, ale jinak se mi to celkem líbí, ta soška. Vzhledem k tomu, co jsme tady měli za jiný sošky, tak tohle je podle mě ještě dobré. Tak, společně s Iron Manem dostáváme již 19. číslo tady pravidelného časáku. Můžeme se tady podívat na prototyp té figurky, nebo sošky chcete, jak měla vypadat, a to, že v příštím seriálu je kapitán, no, v seriálu čísle, pardon, v příštím čísle, v příštím 20. čísle je kapitán. A možná, možná opravdu to poničení ty figurky tady na tom prototypu vypadlo o něco líp, ale jinak tam tolik rozdílu nevidím. Máme tady Iron Man Mark 85, Uh, takže tady máme nějaké povídání opět o Iron Asi shrnutí čím si prošel. Vývoj charakteru máme tady opět. Uh, stránku o Robertu Downey Juniorovi. A... <kým> Zastávky v čase, rozebírá se tady asi cestování čase možná. Na to bych se koukal, jak si to tady podali oni. A to je stránka, OK, A tady máme na konci opět fotku Nesošky. Tak, figurka k číslu 20, nebo sožka k číslu 20, je další opakující se charakter už, Kapitán Amerika. Ale tentokrát opět uh, Kapitán Amerika z Endgameu, tež jako v ikonické podobě, protože tady drží jak štít, tak kladivo. Takže to nemu podle mě schválně dali tu rukavici, aby. Tony i kapitál měli něco takového zajímavého z té finální bitvy. Už to asi mi trošičku dává smysl, co tím chtěli tvůrci říct, a chtěli nám tady prostě dát takhle exkluzivní složky z Endgameu Tak, pojďme se na podívat. Opět tady nápis Captain America Endgame. A máme tady kapitána. A musím říct, že i tenhle ten kapitán mi přijde možná o něco povedenější. Uh, upřímně už si nevybavuju tu jeho první verzi. Už jenom tak matně. Ale jo, tenhle mi přijde fakt jako dobrý. Dokonce i ten obličej není tak hrozný. Ano, je tam je tam zase detailů, je to takový trošičku zapatlaný ale ne tak brutálně, jako to měly některé jiné postavy. Je to asi částečně tím, že ten obličej je částečně zakrytý tou helmou. Ale jo, jde to. Líbí se mi, jak mu udělali ten suit, že opět se snažili trošičku nepatrně stínovat. Detaily tam taky celkem vylejzají. Má tady ty přesky nabarvený na botech, boty samotné jsou taky cool. Líbí se mi, že tadyhle se snažili udělat to vroubkování i na těch ramenou. Kladiva, na to bych se vlastně bacha, aby se nezlomilo. To vypadá opravdu křehce a znám, jak tyhle ty sošky křehké jsou. Líbí se mi, že nabarvili i štít zemí, třeba se aspoň o to snažili. A nějaký ten paint. Je vidět, že jim ta barva opět tady trošičku ulítává. absurdní tohleto. A opět, Avengers logo, Marvel logo a Captain America. A opasek ještě na minut, hvězde, tak je celkem v pohodě. Já si myslím, že to barvení je hlavně kus od kusu, takže i když já to budu mít povedený, tak se může stát, že vy to budete mít horší, podle mě. Ale za mě tenhle ten zrovna konkrétní kousek kapitána uh, tež jeden z těch lepších. Nevím, jestli se dobře vyspal, ale ne, myslím si, že tahle stavárka těch tří figurek, co tentokrát přišly, tak jsou opravdu lepší než některý jiný, který jsme dostali předtím. 20. číslo, Captain America a otevíráme časák. A kdo bude příště? Příště budeme mít profesora Halka, tež z Endgameu. Takže teď nám nějak začínají vycházet z Endgameu charaktery. Zajímavý, zajímavý. Tak, teď máme vidět prototyp kapitána. Tež mi přijde, že není nějak extra změněný potom tady máme opět o kapitánovi. Pravděpodobně ten, ten časopis bude stejně stylizovaný, co se týče obsahu, jako ten předchozí, takže tady bylo takový ten shrnutí kapitána, čím si prošel. Pak je tady opět stránka věnovaná Chrisu Evansovi, jeho představiteli. A bojová fronta, tady máme nějaký článek. Předpokládám, že to je rozbor ty finální bitvy, jaký dělali a tak dále bojová choreografie, obávání nepřátelé. Zajímavý, zajímavý. Myslím si, že opravdu tyhle ty časopisy jsou možná kolikrát zajímavější než ty sošky, protože možná se tady člověk dozví celkem zajímavé věci. Hodně zajímavý, hodně zajímavý. Všechno je zajímavý. <laughs> tak a na konci je opět vidět figurka kapitána. Takže tentokrát, dámy a pánové, to za mě podle mě bylo docela nařachané. Tři poměrně povedené figurky plus ještě navíc pořadáč. No, já jsem asi spokojený, tohle to mi opravdu udělalo radost, nebo minimálně mě to potěšilo. Protože říkám, raket, paráda, hodí se do strážců galaxie a ten pořadač opravdu ten mě, ten mě, udělal radost, že na to mysleli a že opravdu bude mít kam dál dávat ony se sešity. Takže co si o těch figurkách nebo v úozovkách suškách myslíte? Vy už je máte ve sbírce? Pokud ano, tak jak jsou povedené ty vaše? Případně budete si pak nějaké plánovat si těch koupit. Určitě mi do komentářů a uvidíme se někdy u dalšího videa. Mějte se.